Takže zdravím vás pěkně, milí bratři, sestry, přátelé. Jsem rád a děkuji za to pozvání, že jsem mohl přijet tady k vám. Já se na začátek trošičku představím, když mě už bratr Benjamin představil trochu. Pracuji jako jsem dětský lékař svým vzděláním, pracuji v nemocnici v Třinci, toho času jako primář dětského oddělení. To už taky dělám sice 20 let, ale pořád ještě nějak v této funkci zůstávám. A o tom Sdružení křesťanských zdravotníků už byla řeč na začátku. My jsme využili takový ten porevoluční zájem o duchovní věci a v těch začátcích ty konference byly opravdu velice hodně navštěvovány. Na tu první konferenci, která byla celostátní, přijelo nějak 150 lidí a pak to bylo skoro kolem 200 lidí. No a pak byly ale jako ročníky, kdy jsme byli podstatně v menším počtu a jak tady bratr Benjamin říkal, on to chtěl vzdát po prvním, já jsem těch situací, kde jsem to chtěl vzdát, měl tolik, ale nevzdávali jsme to. Pak jsem to takzvaně vzdal, protože jsem už věděl, že je na čase, aby to vzal někdo jiný a Pán Bůh ku podivu opravdu vyhnal ty pracovníky na boží vinici a našli se lidé, kteří to převzali. Teď je předsedkyní sestra Petra Sověrková z Ostravy a myslím si, že do budoucna bychom chtěli ještě to obmladit, obměnit. Pán Bůh nám daroval takovou milost, že jsme mohli oslovit mnoho mladých lékařů hlavně po jednotlivých těch fakultách, v městech, kde jsou lékařské fakulty, existují takové skupinky mladých lékařů, kteří se scházejí a teď příští víkend máme v Pardubicích takovou studentskou konferenci, která bývá organizována většinou jednou za rok. Na jaře pak máme celostátní konferenci pro všechny. Tak to je na začátek, já to nechci nějak protahovat, můžeme potom o tom ještě nějak v kuloárech promluvit. Já bych začal to představení ještě z trošku jiné strany, a to s jedním příběhem z mého života, protože kromě toho, že jsem pracoval a pracuji jako lékař, kromě toho, že jsem křesťan, tak jsem taky byl pacientem. Je tomu již více než 15 let, co se u mě z plného zdraví objevila závažná nemoc. A musím říct, že jsem byl tehdy v nejlepších letech života, měl jsem spoustu plánů, měl jsem různé ambice, stíhal jsem dělat mnoho věcí najednou, s hrůzou už zjišťuji, že to teď není tak možné, jak to bylo kdysi. Měl jsem za sebou už poměrně dlouhou lékařskou praxi, když možná ještě ne úplně vrchol, a zkušeností, ale najednou jsem se ocitl jaksi na té druhé straně lavice, na té druhé straně pomyslné lávky v roli nemocného a pacienta. Já nebudu mluvit o podrobnostech, ty jsou nějak zpracované knižně, ale následoval potom poměrně zdlouhavý a složitý proces vyšetřování, čekání na výsledky, pak operace, nepříjemné diagnostické procedury a následně ozařování. V průběhu toho seznamování se svou nemocí jsem se dozvěděl, že i když je v časném stádiu léčitelná, tak není vyléčitelná a navíc se může kdykoliv během mého života znovu vrátit. Na základě této zkušenosti já jsem to věděl předtím, ale tak nějak hmatatelně a na sobě jsem si mohl uvědomit, jak je lidský život křehký a zranitelný. Ta má zkušenost mě vedla k tomu, že jsem si taky musel odpovědět na různé otázky týkající se zdraví a nemocí v křesťanském kontextu. Během toho zpracovávání té zkušenosti jsem si taky mohl uvědomit, zase říkám, byl jsem křesťan, byl jsem věřící, ale nějak hlouběji pochopit něco z biblických pravd, z biblické víry a zejména pravdy o boží svrchovanosti v našich životech.
Bytostně jsem pochopil, že je to pouze Bůh, který může v takových těžkých životních situacích být tou bytostí, o kterou se můžeme opřít a vědět, že pouze On má všechno pod kontrolou. Doslova každou naši buňku, každý proces, o kterém my nevíme nic. Taky jsem si uvědomil, jak je důležitá modlitba za nemocné. Já o tom ještě budu potom mluvit za chvíli. Tehdy se za mě modlilo mnoho lidí a byli to lidé i ze zahraničí a dostával jsem mnoho povzbudivých e-mailů, které měly pro můj osobní život veliký význam. Před asi 8 lety vzniklo podezření na návrat nemoci, které se později ovšem nepotvrdilo. Byl to však okamžik, kdy jsem si znovu připomínal, že jsem pouze v Božích rukou a že každý nový den, který prožívám, to není něco samozřejmého, ale je to z Boží milosti. V této souvislosti jsem byl taky konfrontován s mnoha otázkami, které člověk, který prochází nemocí, si potřebuje odpovědět. A když je křesťan, tak jsou ještě některé věci navíc, které bychom si chtěli ujasnit, které potřebujeme v životě si nějakým způsobem objasnit. Ty nejčastější otázky, které přináší nemoc, jsou uvedeny tady na tom prvním slajdu. Je jich samozřejmě mnohem více, já se budu dotýkat jenom některých z nich a to jenom velice letmo. První otázka může být, jaká je příčina mé nemoci. Druhá otázka jako křesťana mě může napadnout, jestli ta nemoc, kterou procházím, za tou nemocí není jako příčina nějaký hřích. Nebo zda to není útok satana. Další otázka je, zda je Boží vůle, aby byl uzdraven. A pokud ano, tak jak? Pak je otázka, jestli Bůh uzdravuje v dnešní době a co to je vlastně uzdravení Boží moci. A to poslední, to nejpraktičtější, je, co tedy dělat, když je člověk nemocný. První oblast, které bych se chtěl trošku dotknout, je otázka, jestli nemoc je následkem osobního hříchu. Když se podíváte na patogenetický proces, který je u počátku některých nemocí, tak je jasné, že u některých těchto nemocí jsou příčiny známy právě v důsledku nějakého nesprávného chování člověka. Mám zde na mysli například kouření, nadměrnou konzumaci alkoholu, rizikové jednání, kdy dochází k úrazu, už jsme slyšeli o sexuální nevázanosti a následných pohlavně přenosných nemocech. Tam není v podstatě o čem diskutovat. Velký význam má i naše psychika. Já jenom velice krátce naťuknu takovým jedním experimentem, co udělala 30-minutová hádka mezi partnery s imunitním systémem v experimentu. Když se dělal drobné ránky tady na předloktí, tak došlo ke zpomalení hojení rány u člověka, který se hádal, a to byla jenom simulovaná hádka, jak to je, když je to skutečná, tak došlo k zpomalení hojení rány o 1 den. Jako křesťané se ale můžeme ptát, zda nemoc není následkem nějakého osobního hříchu. Tady je to nesprávné chování, hříšné chování člověka obecně, ale jako křesťané ještě můžeme mít otázku, jestli prostě nějaký osobní hřích není příčinou toho, že jsem onemocněl. Proč? Protože v Božím slově jsou příklady, kdy se takto stalo. Ve Starém zákoně najdeme události, kdy lidé byli potrestáni za své jednání. Ze všech příkladů, kterých je mnoho, zejména ve Starém zákoně, uvedu jeden, a to je Miriam, sestra Mojžíše, která byla postižena malomocenstvím za to, že mluvila spolu se svým bratrem Áronem proti Mojžíšovi. Příznačné však je, že ve všech případech, které jsou v písmu vyjmenovány, tito lidé věděli o konkrétním hříchu a ten trest za něj v podobě nemocí jim byl oznámen přímo samotným Hospodinem nebo skrze ústa proroka. Z druhé strany čteme o případu z Nového zákona, kdy učedníci viděli slepého od narození a měli zafixovanou nějakou představu o tom, jak vznikají nemoci a položili otázku Pánu Ježíši. Mistře, kdo se prohřešil, že se ten člověk narodil slepý? On sám nebo jeho rodiče?
To je Janův evangelium 9. kapitola. Učedníci tedy byli pod vlivem zažitého názoru, že za každou nemocí člověka je konkrétní příčina v podobě osobního hříchu. Odpověď, které se jim dostalo od Pána Ježíše, byla pro ně zjevně překvapivá. Byli z toho šokováni. Nezřešil ani on, ani jeho rodiče, je slepí, aby se nám zjevily skutky Boží. Pan Ježíš touto odpovědí nabourává tedy zažité schéma, že za každou nemocí je konkrétní osobní hřích člověka. Druhý příklad, protože řekneme, že většina těch příkladů, které mluví o konkrétním hříchu jako trest za nemoc, jsou ve Starém zákoně, tak se dostáváme vracíme ještě do Starého zákona, který taky nabourává, ten příklad taky zřetelně nabourává to schéma vztah nemoc, hřích a nemoc, je starozákonní Jobův příběh. Job byl člověk bohabojný a Boží slovo nám tuto skutečnost opakovaně zdůrazňuje. Tedy přišel v důsledku satanova útoku o celý svůj majetek, o své děti a nakonec onemocněl ošklivou nemocí, podle které je dokonce pojmenován jeden syndrom, Jobův syndrom, který je spojen s poruchou imunity, s závažnou poruchou imunity u člověka. Ta nemoc jej zohystila natolik, že pro nesnesitelnou bolest seděl v popelu, jímž si pokoušel vlastně zmírnit své utrpení. To byl ten nejjemnější materiál, který měl kolem sebe, takže nebyly žádné tekuté pudry ani žádné jiné prostředky, takže používal k tomu zmírnění popel. Jeho přátelé, kteří jej v nemoci navštívili, se ho v dobré víře snažili přivést k pokání z hříchu, aby takto mohl být uzdraven. Job se brání, snaží se přesvědčit své přátele o své nevině, nevzdává se své bezúhonnosti. Zajímavý je závěr celé té historie, kdy Bůh nakonec přiznává pravdu Jobovi a staví se proti jeho přátelům. Tedy hlavním poselstvím knihy Job je zpráva o tom, že Job byl nemocen a trpěl, aniž to byl trest za hřích. Je z toho určité poučení pro nás, pro křesťany, kteří navštěvují nemocné, pečují o ně, nějakým způsobem je léčí a je tady důležité poučení. Vždy si musíme dávat pozor, abychom při rozhovoru s nemocným člověkem nezabředli do takové falešné teologie, byť lidsky nám nějak tak vnitřně blízké, ale falešné teologie těch Jobových přátel a nesnažili se nemocného přesvědčovat o něčem, co nemusí být pravda. Nemoc, když se podíváme na začátek, v jakém stavu byl člověk stvořen, je určitě následkem hříchu a pádu člověka. Před pádem člověka do hříchu bylo všechno dobré. Po pádu člověka kromě jiného přišla smrt a s ní jako brány smrti vlastně nemoc a utrpení. Kniha Job však dokazuje, že druzí lidé nemají právo tento obecný princip, který je platný, přenášet na konkrétního člověka a na konkrétní situaci. Takže to je první taková otázka. Druhá otázka, je nemoc dílem satana? Zase máme takový ten obecný pohled. Satan je bezesporu autorem všeho zla. On působí nemoci a utrpení. Bible nám to zjevuje. Bible jasně zjevuje, kdo způsobil nemoc u Joba, že to byl Satan. Avšak když se podíváme do toho, jakým způsobem se Job staví k této reakci, jak na to reaguje, je zajímavé, že on se tím útočníkem prakticky vůbec nezabývá. Všimněte si, že i když je tam jasně napsané, že to byl Satan, kdo na něho útočil, tak Job se chová tak, jak by ho vůbec nebylo. Vůbec ho nezapuzuje, ani ho nevymítá, naopak se obrací k Bohu a celou tu svou diskuzi, celou tu dobu vede spor s Bohem, diskutuje s Bohem. A Satan, tedy jasný původce jeho nemoci, vůbec není předmětem jeho zájmu. Podívejme se ještě na jiný příklad, to je tentokrát zase z Nového zákona. Apoštol Pavel mluví o ostnu, který mu byl dán do těla a apoštol je nazývá poslem satanovým. Zase ten vztah k satanovi je tady. Mnoho komentátorů písma se domnívá,
že se jednalo buď nějakou tělesnou vadu či nemoc, nebo nějaké obecné utrpení, které Pánu Bohu, teda apoštolu Pavlovi, zamezovalo v jeho službě. Ale ani zde nečteme o tom, že by Pavel bojoval s ďáblem nebo jej vymítal. Místo toho 3krát volal k Pánu, aby jej toho zbavil, ale Boží odpověď byla jaká? Stačí, když máš mou milost, vždyť v slabosti se projeví má síla. I když tady jsme přesvědčeni o tom, že nemoc pochází od satana, neznamená to, že v případě nemoci máme z nemocného vyhánět satana nebo démony. V současné době v některých křesťanských kruzích jsou některé zdravotní problémy s oblíbou nebo příliš často a rychle démonizovaný. Vztahuje se to zejména k nervovým a psychickým poruchám, ale někdy jsou i takoví odborníci, kteří to vztahují i na běžné nemoci, jako je chřipka. Podívejme se zase jenom velice krátce na to, jak vypadali demonizovaní lidé v Novém zákoně. 2 posedlí z Gadarenské krajiny se projevovali zcela mimořádným agresivním chováním. Takové chování není vysvětlitelné žádnou známou nemocí. Evangelista Marek a Lukáš si všímají nadpřirozené síly jednoho z nich, kdy posedlý trhal řetězy, lamal okovy a nikdo neměl sílu jej zkrotit. Je těžké takové příznaky vměstnat do obrazu nějaké běžné choroby. Takovou nadpřirozenou moc. Na základě těchto popisů v Božím slovu, protože je jich víc, třeba z nějaký naměsíčný, který padal často do vody a do ohně, tak lidé padají, když mají epilepsii, ale jako aby padal často do vody, do ohně, aby se pod sebe poškozoval, je zvláštní. Takže na základě těchto popisů se domnívám, že o přímém demonickém působení jako o příčině zdravotních potíží můžeme mluvit pouze tehdy, když se jedná spíše o nějaké netypické, zvláštní, dokonce nadpřirozené příznaky, které se vymykají projevům běžně známých nemocí. Z druhé strany bychom měli být velice opatrní s příliš rychlou demonizací tělesných nebo psychických nemocí. Tyto postupy, a jsou na to i některé studie, které provedli křesťanští lékaři, že v takových případech většinou tyto postupy nejsou úspěšné a pokud jsou prováděny necitlivě, tak mohou nemocného poškodit psychicky i duchovně, a to z toho, že mají pocit, že jim zůstává jejich nemoc a kromě toho jsou Bohem zavrženi. Takže kromě své nemoci ten člověk pak má ještě druhý problém, a to pocit, že Pan Bůh na něho nějak zanevřel. Dostáváme se k další otázce, a to je otázka, zda je touha po uzdravení legitimní. Při úvahách o uzdravování v křesťanském kontextu bychom si měli na úvod ještě položit zdánlivě jednu triviální otázku, protože tak, když jsem nemocen, tak samozřejmě chci být zdrav. Ale zda to přání je oprávněné, zda je legitimní. Historicky v křesťanství je přítomen totiž určitý proud, který tam vznikl na začátku středověku, spočívající v takovém pasivním až fatalistickém přijímání utrpení a nemoci. Bolest a nemoc jsou a byly chápány jako úděl křesťana, který je třeba údajně snašet bez reptání a přijímat jako v podstatě od Boha. Je to správný přístup? Na základě Božího slova jsem přesvědčen o tom, že přání nemocného člověka být uzdravený je oprávněné, je legitimní. Pan Ježíš se vícekrát ptal různých nemocných, co si přejí. A jejich touha po uzdravení nebyla nikdy zpochybněna. Nenajdeme ani jedno místo, kde by ta touha byla nějakým způsobem odepřena nebo zpochybněna. Když k němu nemocní přicházeli, vždy byli uzdraveni. Nebyli uzdraveni všichni nemocní té doby, ale když přicházeli, tak byli uzdraveni, byli přijímáni. Čteme taky, že Pán Ježíš měl s jejich utrpením soucit. Bylo mu jich líto.
Když vstoupil, uviděl velký zástup a bylo mu jich líto, i uzdravoval jejich nemocné, tak píše Matouš ve 14. kapitole. Ani jednou ti nemocní neslyšeli slova, že mají nečinně snášet svou nemoc a utrpení. Přístup křesťana k nemoci tedy není fatalistický, není to pasivní přijímání vlastního osudu. Máme dostatečné důvody v písmu pro to, abychom věřili, že všeobecnou boží vůli je uzdravení. To všeobecnou boží vůli je uzdravení. Tím nejlepším důkazem, jak říkám, je Kristův život, jeho služba nemocným a vlastně neustálý boj s nemocí. Boží syn věnoval mimořádně mnoho času a úsilí uzdravování nemocných. Ježíš Kristus zjevil sebe jako samého Boha uzdravování a obnovování. Na základě toho jsem přesvědčen, že tedy není vzpouru proti Pánu Bohu, když se modlíme za uzdravení, když voláme o pomoc při utrpení. Další otázkou je, co to vlastně je uzdravení boží moci. Když se mluví v křesťanském kontextu o uzdravování, objevuje se pojem uzdravení boží moci, nebo v angličtině třeba je pojem divine healing, takže božské uzdravení. V této oblasti vzniká nedorozumění, protože tento pojem božské uzdravení nebo uzdravení boží moci je prakticky vždycky nebo mnohdy nebo často chápán jako zázračné uzdravení. Je prakticky vždycky stotožňován se zázračným uzdravením. V první řadě si musíme uvědomit, že uzdravení, pokud k němu dochází, se mnohdy děje jinými způsoby než zázračnými. Uzdravení dochází často spontánně a v dnešní době velice často taky pomocí medicínského zásahu. Víte, že náš organismus není bezbranný a já tady nechci dělat nějakou přednášku o imunologii, protože to je fascinující historie, jakým způsobem organismus pracuje, když je nějaký problém v jeho nitru. Byli jsme vyzbrojeni některými mechanismy, které prostě napomáhají uzdravení. Ten imunitní systém, který máme, patří vlastně k nejkomplikovanějším informačním systémům v lidském těle. A víte, že když dochází jenom k mírnému přestřelení těch reakcí, že může vznikat nemoc, můžou vznikat autoimunní nemoci, se kterými se v současné době velice často setkáváme. Ale působením tohoto systému jsme současně chráněni před mnoha infekčními nemocemi a jeho činnost nás taky chrání před rakovinou. Jiný příklad, kdybychom vzali, jsou třeba z procesy hojení rány. Zdánlivě banální řez nožem a kolik je zatím různých systémů, které do toho vstupují, aby k zahojení došlo. I když to spontánní uzdravení, samovolné uzdravení se jeví jako přirozený proces, který je organismu vlastní, tak jeho podstata, a jsem o tom hluboce přesvědčen, jeho podstata není přirozená. Jako věřící lidé jsme přesvědčeni o tom, že tyto mechanismy byly do lidského organismu vloženy při aktu stvoření. Samovolné uzdravení, přestože ve své podstatě není jakoby přímo zázračné, je určitě, zcela jistě projevem té boží uzdravující moci, toho divine healing. Není zatím nějaká matka příroda, nějaký evoluční proces, ale je zatím Bůh, který to takto nastavil. Z toho vyplývá, že pojem uzdravení boží moci má mnohem širší záběr a v žádném případě jej nemůžeme omezovat pouze na uzdravení zázračné. Jak jsem už naznačil, v současné době se setkáváme s uzdravením medicínským. Jako příklady mohou sloužit léčba farmakologickými prostředky, operační léčba, intenzivní péče, rehabilitační léčba. Ty prostředky zase mají přirozený charakter, ale vycházejí vlastně z poznávání toho úžasného mechanismu, jak funguje lidské tělo. Moderní farmakologické prostředky v podstatě napodobují nebo doslova kopírují látky, které jsou v lidském organismu přítomny.
z těch nejvíce známých, nebo jednou z nejvíce známých je lidský inzulín, kdy se v podstatě dneska používá totožná, když se používá zvířecí, že? Ale dneska se používá totožná látka, která v organismu funguje a je toho čím dál tím víc. Operační postupy jsou úspěšné jenom proto, že následují hojivé procesy, které jsou lidskému tělu vlastní. Zkuste si představit, jak by mohla dopadnout operace, kdyby operátor sice všechno udělal správně, ale lidský organismus neměl hojivou tendenci. Všechno by se rozpadlo a skončilo by to katastrofou. Stále však existuje mnoho nemocí, kde současná medicína je stejně bezmocná, jako to bylo před 2000 lety. Je však jasné, že na základě toho, co jsem před chvílí řekl, je nutné, abychom si trošku rozšířili obzor toho, jak Bůh působí a jak uzdravuje. Boží uzdravování se mnohdy neprávem zužuje pouze na zázračné uzdravení, a přitom jakoby se přehlíželo jeho působení jiným způsobem než zázračným. Dostávám se ještě k jedné otázce, protože to je taková celkem zásadní věc při hodnocení nebo při přemýšlení o uzdravování v křesťanském kontextu, a to zda Bible a medicína nejsou v protikladu, zda nejsou proti sobě. Jak se máme jako křesťané stavět k medicínské pomoci? Existují totiž názory, a myslím, že to jsou extrémní názory, jsem o tom přesvědčen, které lékařskou pomoc odmítají a tvrdí, že Bůh, pokud už uzdravuje, tak uzdravuje vždycky zázračně. V Biblii ale najdeme případy použití přirozených léčebných metod. Například při uzdravení krále Chiskiáše Bůh skrze proroka Izajáše poručil, aby na jeho hřeb byl přiložen obklad ze suchých fíků a Chiskiáš se uzdravil. U proroka Jeremiáše máme zmínku o léčivých olejích, nějakých balzámech z Gileádu, které byly používány k léčení různých neduhů. Když se podíváme do Nového zákona, taky jsou náznaky k používání přirozených prostředků. Sám Pán Ježíš považoval přirozené léčebné prostředky za legitimní. Vzpomeňte si na milosrdného Samařana z jeho podobenství, který ošetřil rany toho zmrzačeného člověka tím, že co udělal? Jaké prostředky použil? Tak bylo tam nejdřív víno, že jako dezinfekční prostředek, a pak byl olej, který má hojivé účinky, no a všechno to obvázal. Už tam byla ta ošetřovatelská péče. Apoštol Pavel doporučuje mladému Timoteovi, aby si léčil žaludeční potíže a častou nemocnost, čím? Zdůrazňuji malými dávkami vína, není to nějaký návod k alkoholismu, navíc to víno tehdy bylo značně ředěno a Pavel píše o malých dávkách vína. Apoštol Jakub radí, aby nemocný byl potřen olejem ve jménu Páně. Já se k tomu ještě dostanu, když budu potom mluvit o tom textu z Jakuba z 5. kapitoly. Z těchto míst je patrné, že neexistuje zásadní rozpor mezi použitím přirozených medicínských metod a modlitbou za uzdravení. O tom, jak tyto dvě věci ale máme skloubit, budu mluvit potom ještě později. Chtěl bych teď krátce se věnovat otázce zázraku. Tady máte na obrázku jeden takový zázrak, možná jak by to vypadalo v dnešní době, ty Mojžíšovi transportující prostředky. Ale pojďme do medicíny. O zázračných uzdraveních se mluví v některých kruzích příliš mnoho, bych řekl, a příliš málo je zázračné skutečnosti. Je tam spíš retorika a je tam málo toho skutečného. Kdy tedy můžeme mluvit o zázračných uzdraveních a v jakých případech se opravdu jedná o zázrak? Není to jednoduché, tak jako ve fyzice, kde máte určité zákony a ty zákony prostě buď jsou porušeny nebo ne. Když je porušen zákon, tak je to něco mimo
fyzikální zákon, nadpřirozené působení a poměrně jednoduše definovatelné. Otázka gravitace například. Zrušit gravitaci znamená udělat nějaký zázrak. Ale živý organismus, lidské tělo je natolik složité, že říct, co je zázračné a co už není zázračné, je někdy velice obtížné. Jsou i popsány třeba z případy spontánního vyléčení z některých rakovinných onemocnění. Takže, a přitom nemusí jít nutně o zázrak. Takže není to jednoduché. Kdybychom vzali vlastně takové zase biblické kritéria, tak můžeme říct, že o těch uzdraveních můžeme právem hovořit pouze u stavu a nemocí, o nichž je současně známo, že se nemohou vylečit sami. Příkladem mohou být stavy jako vrozené vývojové vady, vemte si vrozenou hluchotu, slepotu, ortopedické vady, vady mozku. Ze získaných stavů pak například poškození míchy nebo ten nejextrémnější případ, tedy biologickou smrt organismu. Naděje na uzdravení u těchto stavů není jenom nízká nebo zanedbatelná, ale prakticky žádná. Je celkem dobré si uvědomit, že většina uzdravení Pána Ježíše Krista měla právě tento charakter. Vzpomeňte si na slova z Matouše. Slepí vidí, chromí chodí, hluší slyší, mrtví vstávají. Takže se to jakoby pojí s tím, co jsem před chvílí řekl. Jiným takovým významným rozlišujícím rysem zázračného uzdravení může být jeho mimořádně krátký časový průběh. Ta zázračnost spočívá v nevídané rychlosti, s jakou uzdravení nemoci došlo. Příkladem může být uzdravení Petrovy tchyně. Když Pán Ježíš Petrovu tchyni uzdravil dotekem, tak hned prostě se ukončila nemoc a začala jim sloužit. Můžeme říct, nebyla žádná pracovní neschopnost. Hned byla práce schopna, žádná rehabilitace, žádné nějaké další doléčování, bez rekonvalescence, prostě něco mimořádného. Je obtížné mluvit o zázraku v pravém slova smyslu, pokud kromě modlitby byla použita taky medicínská léčba, například operace, léky. Nepopírám však, že jako lékaři určitě známe výjimečné případy, při nichž k uzdravení s použitím medicínských prostředků došlo v situaci, kdy se to téměř nečekalo. V těchto případech můžeme mluvit určitě o něčem obvyklém či mimořádném, možná i zázračném, ale možná taky ne. Někdy ta otázka prostě zůstává otevřená. V křesťanské oblasti existují některé přístupy k uzdravování, které bychom měli rozlišovat a posuzovat. Posuzovat podle biblických standardů. Jedním z nich je hnutí víry. Toto by bylo možná na celou přednášku, ale řeknu jenom velice krátce. Zatímco víra je charakteristický rys křesťana, je něco, co nás přibližuje k Bohu. Je to přesvědčení o neviditelném světě a důvěře Bohu, který nás slyší, tak víra v hnutí víry je chápana jako nějaký duchovní princip ve vesmíru, jako nějaký zákon, kterému je podřízen dokonce i sám Bůh. Skrze určité principy nebo ten duchovní zákon člověk pak může manipulovat dokonce i samotným Bohem a využívat jeho působení ve svůj prospěch. Tím prostředkem té manipulace je slovo v ústech člověka. To je ten prostředek, který údajně aktivuje onen zákon. Bůh, kterého prezentuje hnutí víry, je tedy svázan duchovními zákony, které určují zdraví, bohatství a blahobyt. Když řekneme správná slova, v angličtině se používá takový pojem name it, claim it. Pojmenuj a nárokuj. Pojmenuj potřeby a nárokuj si je. Když máme správnou víru, tedy v uvozovkách víru, tak Bůh je nucen odpovědět tak, jak to stanovíme. Podle tohoto principu tedy není člověk závislý na Bohu, jak jsme to slyšeli v úvodu, ale je to opačně, prakticky skoro Bůh je závislý na člověku, na lidských slovech a jeho vyznávání. To je ovšem naprosto falešný obraz Boha. Boha, který není suverénní, Boha, který je naopak komorníkem a osobním sluhou člověka.
Cokoliv se člověku zamane, Bůh je nucen splnit, protože se údajně sám omezil zákony víry. Avšak Bůh, kterého zjevuje Bible, není takovým Bohem. Je to Bůh svrchovaný a není ničím omezený. Podle hnutí víry je k uzdravení vždy nezbytná víra. Nedostatek víry je překážkou uzdravení. Jeden z představitelů hnutí víry, Kenneth Hagin, který je tady na obrázku, a jehož knížky byly, myslím, přeloženy nejen do češtiny, ale i do slovenčiny, tak tvrdí, že dokonce novozákonní Trofimus nebyl uzdraven proto, že neměl dostatek víry. Hagin považuje za nepatřičné, když se věřící obrácí k lékaři se žádostí o léčbu, protože je to údajně projev nedostatečné víry. Uzdravení křesťana má být, jak tvrdí on, pouze nadpřirozenými prostředky. Ještě jedna věc, o které bych se tady chtěl zmínit, je velice nebezpečná v hnutí víry. A to je popírání příznaků nemocí, což může být pro nemocného přímo nebezpečné nebo dokonce i fatální. Podle zastánců hnutí víry mají těžce nemocní totiž vyznávat své uzdravení a příznaky popírat jako satanovy lži. Protože negativní vyznávání, tedy připouštění si nemoci, vlastně tu nemoc způsobuje. Když vyznáváte pozitivně, no tak bude pozitivní efekt. Když vyznáváte negativně a říkáte, já jsem nemocný, no tak nemoc určitě bude. Takový postoj, jak jsem říkal, může mít neblahé následky. Pokud nemocný popírá příznaky nemoci a nemoc mezi tím vstupuje do pokročilého stádia, nelze vyloučit závažné zdravotní následky nebo smrt v důsledku zanedbané péče. A jsou popsány třeba u dětí případy diabetiků závislých na inzulínu kvůli uvozovkách víry rodičů. V dubnu 2015 měl do České republiky přijet známý kazatel a uzdravovatel Benny Hinn. Jeho představení se mělo konat na výstavišti v Praze Letňanech křesťanské konference Ohně 2015. Benny Hinn nakonec nedorazil ze zvláštního důvodu, údajně pro svou nemoc, uzdravovatel. Tak se alespoň spojil se shromážděnými cestou televizní obrazovky. Při svých evangelizačních a uzdravovatelských představení Benny Hinn používá často techniku uvádění posluchačů do stavu změněného vědomí, které bývá označováno jako spočinutí v Duchu svatém nebo zabíjení Duchem svatým. Lidé při tomto fenoménu padají na zem, většinou jsou už přidržovaní přitom připravenými asistenty, aby se nějak nezranili, a pak setrvají v jakémsi tranzu, často projevujícím se třesem rukou, nohou, nekontrolovaným smíchem, plačem či křikem. Pastor Hinn se odvolává na službu uzdravování Ježíše Krista, ale pokud čtete a znáte Boží slovo, tak se můžeme shodnout na tom, že v písmu při uzdravování Pánem Ježíše nebo jeho učeníky nikde takové fenomény nebyly popsány. Kdybychom podrobně studovali hnutí víry a výsledky toho současného uzdravování, například i onoho Benny Hinna, tak zjistíme, že se ve své podstatě liší od uzdravování, kterou konal Pán Ježíš a jeho učedníci. To by bylo taky na další povídání. Já řeknu jenom takový úplný základ k tomu. Existuje jeden člověk, který se třeba zabýval uzdravováním Benny Hinna, Andrej Kole, a při jednom rozhovoru, protože chtěl nějakým způsobem dokumentovat ta jeho uzdravení, při jednom rozhovoru mu Benny Hinn slíbil, že shromáždí případy lidí, kteří byli uzdraveni ze skutečných organických nemocí. Po 1,5 roce čekání byla zveřejněna kniha s názvem Páne, potřebuji zázrak, Lord, I need a miracle, která má pouze 166 stran a obsahovala 10 případů uzdravení. Při jejich studování však žádný z těchto případů nebyl jakkoliv medicínsky doložen a řádně dokumentovan důkazy. Ani jeden z těchto případů neodpovídal tedy biblickému modelu Ježíšových skutečných nadpřirozených uzdravení, jak jsem o tom před chvílí mluvil. Dnešní uzdravování se odehrává jaksi trošku v jiné rovině, kvalitativně jiné
rovině a jeho předmětem jsou i kvalitativně jiné problémy než v dobách Nového zákona. Týká se to zejména problémů psychických, možná psychosomatických, někdy možná duchovních, více než tělesných. Navíc se zde vyskytují nové prvky, které nenajdeme v novozákonních textech. Jedná se zejména o již zmiňované stavy změněného vědomí, kdy posluchači, jak jsem říkal, neřízeně padají na zem a mají další projevy. Tento stav je stěží odlišitelný od transu či hypnotického stavu a tak to byl dokonce i některými lékaři, kteří byli přítomní u těchto projevů popsán. Navíc v mnoha případech z těch uzdravení se lidé, protože se většinou odehrávají tady v západních zemích, současně účastnili i klasické medicínské léčby. A odlišit uzdravení medicínské od uzdravení v těchto shromážděních je obtížné, nelí nemožné. Co tedy dělat, když jsem nemocen? Nechci končit těmi negativními případy, ale chtěl bych teď se věnovat trošku na takovým pozitivním biblickým přístupem. Někteří lidé, když onemocní, tak jdou nejdříve k lékaři. Když však léčba selhává, je zjištěno závažné onemocnění, tak se začínají modlit, organizovat modlitební setkání a tak dále. Je však takový přístup správný? Boží slovo nám říká, že bychom se měli modlit bez přestání, takže modlitba by měla být součástí našeho každodenního života. Konkrétně, když jsme nemocní, v Biblii máme rady, abychom se modlili i za uzdravení. Pojďme se podívat spolu do listu Jakuba, do 5. kapitoly, tam je 13. až 17. verš. Takto. Vede se někomu z vás zle, ať se modlí. Je někdo dobré myslí, ať zpívá Pánu. Je někdo z vás nemocen, ať zavolá starší církve, ti ať se na ní modlí a potírají ho olejem ve jménu Páně. Modlitba víry zachrání nemocného, Pan jej pozdvihne a dopustil-li se hříchu, bude mu odpuštěno. Vyznávejte hříchy jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Velkou moc má vroucí modlitba spravedlivého. Eliáš byl člověk jako my a když se naléhavě modlil, aby nepršelo, nezapršelo v zemi po 3 roky a 6 měsíců. Nebude to nějaká dlouhá exegeze toho textu. Chci jenom upozornit nebo zdůraznit, položit akcent na pár takových věcí. To první je, že zde není jmenovan jeden způsob modlitby za nemocné, jak to někteří praktikují, nebo jak se někteří domnívají, ale hned jsou tady 3 způsoby modlitby. V tom 13. verši čteme, nebo máme otázku, vede se někomu z vás zle? Jistě, i když jsme nemocní, vede se nám taky zle. Ať se modlí. Čili je to ta osobní modlitba. Verše 14 až 15 popisují potom modlitbu v úzkém kruhu v případech, kdy dotyčný je slabý a bezmocný. Tam v tom řeckém originálu je slovo, které bývá překládáno jako tak bezmocný, že ten člověk už není schopen ani přijít do shromáždění. Když je nemocný člověk tělesně nebo duchovně zemdlený natolik, že není schopen přijít do shromáždění, má zavolat starší sboru. Ti by měli být připraveni tuto službu přijmout. A pak ten 16. verš, tam čteme o modlitbě za nemocné ve shromáždění věřících a ve sboru. Modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Někteří lidé citují list Jakuba a mluví pouze o druhé variantě, tedy o tom shromáždění v nějakém úzkém kruhu, jako o jediném řešení. Dokonce se z toho činí v některých kruzích takový rituál, a nebo dokonce církevní obřad v některých jiných církvích. Avšak podstatou toho není ani rituál, ani nějaký obřad. Podstatou, o které Jakub píše, jsou 3 typy modlitby. A to osobní modlitba za nemocné, modlitba za nemocné ve zvláštní skupině a modlitba za nemocné ve sboru, ve shromáždění. To další, o čem bych chtěl se krátce zmínit, je modlitba víry.
Nechci tady teď rozebírat tu podstatu modlitby víry, ale chtěl bych říct, ke komu se ta víra vztahuje, protože často je vytýkaná nebo hodnocena víra nemocného. Tady se požaduje, nebo je vztah té víry ve vztahu ke starším sborům. Čili víru má mít ten, kdo se modlí, v tomto případě jsou to starší sborů. A je důležité, aby starší sboru si i toto uvědomovali. Třetí věc, o které se chci krátce zmínit, je potírání olejem ve jménu Páně. V originále je použito slovo alifo, které neznamená rituální potírání olejem, jako je třeba používali kněží při pomázání některých věcí ve svatyni, ale je to prosté potření, prostě vezmu olej a normálně prostě potřu na tělo. Olej, jak jsme už říkali, byl používán pro medicínské účely jako hojící prostředek. Už jsme mluvili o tom milosrdném Samařanovi. Potírání olejem v obecném slova smyslu tedy může znamenat, kromě jiného, přijímání medicínských prostředků v Božím jménu, ale modlitba má předcházet. Bůh může i v dnešní době uzdravit různým způsobem. Přirozeným, při pomoci přirozených prostředků, jako je medicína, anebo i nadpřirozeným způsobem. Vše, jak jsme už předtím říkali, pochází z Božích rukou. To čtvrté, o čem bych se ještě chtěl krátce zmínit, je otázka, zda můžeme očekávat Boží mimořádné působení dnes. Jsou lidé, kteří možná programově zázračná uzdravení neočekávají. V Biblii čteme, že Bůh působil opravdu v některých dobách více, v některých méně. Ve Starém zákoně to bylo například za Mojžíše, pak za Eliáše, Eliši, v Novém zákoně za dob Pána Ježíše, apoštolů, a pak máme pocit, jako by toho ubývalo. Můžeme tedy očekávat mimořádné Boží působení dnes? Apoštol Jakub používá příklad Eliáše k tomu, aby takovou víru povzbudil. Eliáš byl zrovna ten, který žil v té zvláštní době, kdy Pán Bůh působil více, ale Jakub píše, že to byl člověk jako my. Zdůrazně tady tu skutečnost, že to byl člověk jako my. Bůh tedy není svázan dobou, kdy chce vykonat něco mimořádného. Pravá víra je očekávání, že Bůh bude jednat. Možná jednou použije přirozený prostředek mimořádným způsobem, možná způsobí mimořádný a nečekaný návrat nemoci, anebo bude působit ještě nějak jinak. On je svrchovaný a není omezen časem ani prostředky. Já bych chtěl zakončit jedním takovým skutečným příběhem z našeho sboru, který se odehrál před několika lety. Jedna mladá křesťanka, maminka 2 dětí, která se svým manželem vedla skupinku mládeže v našem sboru, se jednoho dne probudila s tím, že jí bylo nevolno. Měla silnou bolest hlavy a začala úplně zvracet. Když se k tomu přidružila porucha vědomí, tak její matka jí hned volala záchrannou službu. Při přijetí na ARO ve spadové nemocnici bylo zjištěno ložisko rozsáhlého nitrolebního krvácení s masivním otokem mozku. Nebyla to nějaká malá praslinka, bylo opravdu obrovské hmato. Následoval okamžitý letecký převoz na neurochirurgické oddělení spadové fakultní nemocnice a urgentní operace. Při tom výkonu se zjistilo, že došlo ke krvácení z cévní anomálie, která byla dosud skrytá a bezpříznaková. Ona byla naprosto bez problémů. Začal boj o život na jednotce intenzivní péče. V našem sboru ale začal taky jiný boj, a to byl boj modlitevní. Tato mladá paní je členkou našeho sboru a desítky lidí, mladých, středně starých, starších, bojovalo za ní na kolenou. Scházeli jsme se ve sboru, modlili jsme se individuálně a byl to opravdu takový intenzivní zápas, aby se Pan Bůh smiloval. Já nebudu vyprávět podrobnosti, to byl takový strhující příběh, i co se týče těch malých dětí, které byly tehdy bez maminky. Zkrátím to a řeknu, že mladá sestra tuto těžkou nemoc nejen přežila, ale zotavila se tak, že dnes normálně chodí, je schopna se obsloužit a dokonce i zpívá. Ona zpívala krásně předtím, hrála na kytaru, je schopná zpívat zase. Mohla se vrátit ke své rodině.
Byly zatím měsíce usilovné rehabilitace, která ji navrátila, aspoň z velké části navrátila ztracené funkce a hybnost. Všichni ti, kteří viděli, v jakém stavu byla na začátku, hovořili o něčem mimořádném, dokonce i z těch zdravotníků, kteří o ní pečovali, někteří mluví o zázraku. A my, kteří jsme byli tomu nablízku, jako bratři a sestry, jsme mohli děkovat Panu Bohu, že vyslyšel naše modlitby. Chci vás na závěr povzbudit, abychom se za nemocné modlili. Chci vás vyzvat k tomu, abychom měli odvahu věřit, že Pan Bůh nás bude slyšet, že nás slyší při modlitbě za uzdravení stejným způsobem, jako když se modlíme o jiné věci. A naopak chci varovat před navštěvami různých uzdravovacích shromáždění, která často slibují mnohé, ale ve skutečnosti nabízejí málo. Naši nemocní nepotřebují ty pocestné uzdravovatele, ale potřebují sbory a starší, kteří mají odvahu a chtějí se modlit a chtějí přinášet nemocným podporu v jejich těžkých chvílích. Já bych ještě udělal možná takové krátké antré před přestávkou. Chtěl bych představit tady několik svých knížek, z nichž jedné jsem spoluautorem, které jsem napsal. Ta knížka, která asi nejvíce se vztahuje k tomu prvnímu tématu, je někdo z vás nemocen, to je na základě toho slova z listu Jakuba. A ta vychází z mého osobního zápasu s nádorovým onemocněním, pak je tam takový obecný pohled na problematiku zdraví a nemocí z křesťanského a lékařského hlediska. Pak se poměrně hodně zabývám otázkou těch zázračných uzdravení v Novém zákoně a taky dnes. A pak je tam ta poslední část, to jsou taková praktická doporučení při pomoci o nemocné lidi a povzbuzení právě čtenářů k láskyplnému přístupu k těm, kteří jsou nemocní. Pak je ta druhá knížka Alternativní medicína, pomoc nebo nebezpečí, to už je knížka, která prošla mnoha reprinty, teď je vydána úplně jiným nakladatelstvím. Vlastně o tom budu mluvit v té další přednášce, zabývat se tím vlastně, co to je alternativní medicína a hlavní metody homeopatie, iris diagnostika, léčitelství, yoga, makrobiotika, akupunktura a pohled, vlastně kořeny tady těchto způsobů léčení a pohled na ně. Pak je tady knížečka Poznáváme biblické pravdy, to jsem kdysi sepsal, když jsem vyučoval naši mládež a dorost biblickým pravdám, tak jsem to potom dal do tisku. Je to takové tak populárně napsané, nejsem teolog, ale je to o Bohu, o člověku, o Božím slovu, o Pánu Ježíši Kristu, o Boží trojici, o ospravedlnění, znovuzrození, posvěcení, o andělích, o modlitbě, o Duchu Svatém, o církvi, je tam eschatologický výhled, o smrti a tak dále. No a ten sborník, co jste dostali mezi Biblií a medicínou, je sborníkem 19 přednášek. Už to je vlastně druhé pokračování, protože před 9 lety jsme vydali mezi Biblií a medicínou bez číslovky. Teď je to dvojka. Tam jsou kapitoly syndrom vyhoření, úzkostné stavy, alternativní medicína, diety a vztah k jídlu, hospicová péče, asistovaná reprodukce a úcta k životu. No a pak takové různé zajímavé věci z života, svědectví, z různých pobytů misijních, vztahy na pracovišti, nakladání s časem a tak dále. Takže pokud nemáte, já tu ještě pár těch knížek mám, z každé mám pár. Kromě té, je někdo z vás nemocen, tu jsem schopen nabídnout za 7 €, tak ty ostatní za 5. Pokud byste měli zájem, tak můžu nabídnout do přestávce.